vítejte v Hlupakách. Hledáme bydlení poblíž Prahy a za rozumnou cenu. Nacházíme se 6 km od hranice hlavního města. Po dálnici D1 jste za 7 minut odsud na Chodově. Dnes tu pro vás máme krásný byt o dispozici 2+1 ve druhém patře tohoto domu. Jak název ulice napovídá, byty jsou zde slunečné, světlé a velmi útulné. Jste připravení? Pohodlně se posaďte a jdeme na to. Po vstupu do bytu se dostaneme do chodby, kde je velkorysý prostor pro uschování bot a najdeme zde i chytře umístěnou pračku, která vás nebude rušit v obytných místnostech. Dále se dostaneme do kuchyně, která odděluje obě obytné místnosti. Jedna slouží jako obývací pokoj se vstupem na balkon, ze kterého je výhled do krajiny. Druhá potom jako ložnice, kde nalezneme i úložní prostor ve skříní a výhled na privátní zahradu, jež je určená jen pro obyvatele domu. Z kuchyně je přístup i do koupelny se sprchovým koutem a toaletou. Jak jsme již zmiňovali, obec Hlupaky je v těsné blízkosti Prahy a právě díky své poloze jsou velmi žádanou lokalitou pro bydlení. V obci jsou 4 restaurace, menší potraviny, mateřská školka, dětské hřiště, lékař, lékárna a veterinář, který se může hodit pro vaše domácí mazlíčky. Přímo u domu je zastávka autobusu, ze které se dostanete na metro C Opatov. Z okolí 5 km je krásná příroda, zámek Průhonice, dendrologická zahrada, cyklostezky, akvapark Česlice, obchodní centrum, funpark Žirafa, přírodní koupaliště s restaurací v Říčanech a mnoho dalšího kulturně sportovního vyžití. Takže shrnutí. Dostupné bydlení poblíž Prahy s touto privátní zahradou, která dodá tomuto místu neobyčejnou atmosféru, kterou si prostě zamilujete. Skočte si za náma na prohlídku. Budeme se těšit.